Krásný den, vítám vás při sledování Dakaru za oponou. My jsme na cestě do Riádu. Čeká nás ještě asi 400 kilometrů. Ono cestování po Saúdské Arábii je velmi specifické. Ty cesty, dálnice jsou mnohdy rovné, čistě rovné i několik stovek kilometrů. A věřím, že dnes nás taková rovná dálnice čeká. Samostatnou kapitolou jsou třeba i informativní dopravní značky. Třeba z té, která je za mnou, těch informací osobně moc nezískám. Ku příkladu s touhle značkou si vůbec nevím rady. Vím, že mám dodržovat rychlost, nesmím překročit určitou hranici, může být změřené radarem, ale jaká je to hranice? Ostatně můj aktivní rozpoznávač značek, když viděl tuhle značku v autě, tak se deaktivoval. Sem tam máme štěstí a hned u trasy přejezdu můžeme přímo z cesty vidět místo, kde se startuje anebo končí rychlostní zkouška. My třeba teď vidíme neutralizaci, to znamená čtyřkolkáři tankují a dokonce nám tady tankuje i jeden vrtulník. V Jižní Americe by tohle místo bylo obsypáno stovkami fanoušků. Nejkrásnější záběry Rally Dakar jsou z vrtulníku. Ale žádný vrtulník ve vzduchu nevydrží věčně, i nádrže vrtulníku se jednou vyprázdní. Takový vrtulník vydrží natáčet zhruba tak 2,5 hodiny. No a pak musí zastavit třeba uprostřed trati na předem smluveném tankovacím místě, přijede cisterna a právě z ní doplní pohonné hmoty. Čtyřkolka a nebo motorka neujede více jak 250 nebo 300 km. A když je rychlostní zkouška dlouhá třeba 500 km, tak je nutná takzvaná neutralizace. Zóna, ve které může závodník natankovat uprostřed pouště a pak následně má také pár minut na krátký odpočinek. Po krátkém odpočinku následuje příprava roadbooku pro další rychlostní zkoušku. Na některých etapách dostávají závodníci roadbooky až těsně před startem RZ-ty a nikoli v den dopředu, jak to bylo v předešlých ročnících zvykem. Důvodem jsou obavy organizátorů, aby závodní týmy dopředu nezmapovali trasu a nenašli lepší cestu, která může podstatně zkrátit ujeté kilometry a tím daného závodníka neoprávněně posunout do popředí. A takhle se po krátké pauze závodníci opět po neutralizaci vrací na trať. Kdybych byl závodníkem Rally Dakar, tak bych rozhodně nechtěl potkat tento stroj. To je Bale a jezdí jako poslední a uzavírá startovní roj. Když potkáte Bale, znamená to, že máte problém se svým závodním strojem, se svou motorkou či čtyřkolkou a vlastní silou se do cíle už rozhodně nemůžete dostat. Jak sami můžete vidět, do téhle neutralizace dorazily vůbec první nejrychlejší automobily v téhle rychlostní zkoušce. Radar u cesty, to je strašák pro každého řidiče, který miluje rychlejší jízdu. Kdyby tenhle radar stál v České republice takhle osamocený, tak věřím, že by byl jistě upraven buď sprejem, anebo baseballovou pálkou. Tady v Saúdské Arábii je radar u silnice nedotknutelný. Ta síť radaru je poměrně velmi hustá. Náš kolega si v loňském roce půjčil automobil a jezdil s místní poznávací značkou. Naše značky zřejmě tyhle radary, naše SPZky, tyhle radary zřejmě nerozpoznávají. Když kamarád a kolega Petr vracel automobil z místní půjčovny, než dostal zpátky pas, musel zaplatit na pokutách 50 000 korun. Takže prosím vás, v Saúdské Arábii pozor na rychlost. I když, jak se dívám na tenhle radar, to vypadá, že jsou pouze obrázky, to znamená, že tenhle radar není opravdickým radarem, ale atrapou. Ale myslím si, že tahle krabice preventivně funguje fantasticky. Do cíle dnešního asi 700-kilometrového přejezdu zbývá necelých 35 kilometrů. Před námi tímhle směrem je Riád a další bivak. Ovšem do cíle se dostává také dnešní Dakar za oponou. Připomínám, že jsme doma také na sociálních sítích, konkrétně na Facebooku a na Instagramu. Já se na vás budu těšit zítra. Mějte se skvěle a sledujte Dakar a taky Dakar za oponou. Naschledanou.